bude to pecka. Slyšíte mě? Ne. Ten hajzl to nahrává, dej si facku. Daj si facku. Koš, ticho! Daj si facku. Ty vole, ticho. běž spát, Císař běž přišel. spát, Císař přišel. Běž To spát, přede běž spát. mnou. Už musím zvládnout sám. A ten je věc má. Jsi takový kokot. Pokémon prohledat. Páně rekordy. A komu tady pak hrabe, vole? Komu tady pak hrabe? Takový čoko. Hovno, ty vole. Fuj, hej, na chvilku do off, jdu říct tam tomu Chaseovi, že to je malý dítě. Co? Fanda to natáčí. Já bych chtěl být ten nejlepší. Tak nikdo se mnou. Já vám říkám, kurva, že vás si najdu, ty vole. Bude to, hoši, bude to silný. Ale nebude. Hej kluci, já vám zaspívám Justina Biebera, jsem v tom nejlepší. Dělaj. Kam šel ten kokot? Ale, to bude za hnedka. Jo, dobrý, Počkej, pastelka. počkej. Kam šel ten Dave? Nadávat Chaseovi, Aha, proč? Kam? že je to kokot. Na TS? Jo. Chtěl jsem jít s ním, ale on mi neřekl heslo. O Tak mi jo, řekl jo, taky. já mám rád kozy, prdel, kozy, píča, kozy. Jo. Je ti 13 a nevíš, co to je, tak běž spát. Hej, vole, víš, kolik mě je, vole. Já bych mohl být tvůj tata, ty šuline, vole. No já tvůj praděda, vole, šulína. Jo, ty jsi můj děda? Ty vole, já jsem tě vždycky chtěl poznat, dědo. Čus, Dědo, kde bydlíš? Dědo, Kde je Chase, v jaký rumě? Nevím. lepší. Jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám. A ten je věc má. Pokémon. Jdu dál a dál. Umět. Sílu znát. Pokémon. To jsem já i ty. Tvůj osud nic nezmění. Pokémon on. A příteli můj. Pokémon. Zkoušku musíš zvládnout sám. Pokémon. Hej. Vždycky chytit mám. Pokémony. Mory. A Tak teď určitě. hoší Poker Face. Lady Gaga, jo? Tak To počkej, já jdu jsem s tebou, váš počkej, mistr, vole. půjdeme spolu najednou, počkej. Kam? Poker Face, jo? Poker Face, pojď. Počkej, Pojď, počkej, baby. najď, počkej. A najdi si lyrics, jo? A pičo, pojedeme, rozjedem to, kámo, rozjedem to. Pošle mi odkaz. A kam, Tak co, nemáš hoši? Pošle mi Jdem odkaz. zpívat. Běžte do piči. Poslechni nás, kámo, hej, stojí to za to. Pošle mi to, dělej. Jo, už to posílám, počkej. Mám to trochu pomalu. Hrát, kurva, musím jít v 9 pryč. No a co? Co pak máma tě musí přebalit? Jo. Už to posílám. Počkej, já to mám sekli, ty vole, zas. Wooden PC Máš to tam, hej. To bude paráda, kámo. Hej, kokot. Rozjedem to! Hej, dej si to a pojďme. 3, A 2, řekni. 1, teď. Čekej. Počkej, dej si to na 2 sekundy si to dej a pojedem. Já jdu kámo. s váma, čekaj. Tak dělej, vole! Mám to tam, Dělej. když Tak já ji já- neznám. Dejte si to hoši na 2 sekundy, jo? Jo. Ty pičo, to se pojede, vole. Můžem. Počkej. Uno momento, ha? Jupi! Počkejte. Něco hledám. Dělaj do piči, jdem zpívat, jdem hrát. User Tak in your pojďte. channel started recording. 3, 2, 1, start! A jedem. A jedem, kluci! Mama. Ta da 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 da.
Mama, mama. Ale já to neumím. Mama. Mama. To nejde. Bla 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 bla. Ej, blbečci, jak nahrávám přes TSko? Tools a category. Hej, už stačí, ne? Do piči, vole. No. Get in my, Here it no my. one can read my poker face. Hej, semeno. Hej, držte piču chvilku, kurva. Get in my, get in my, no one can read my Seš tu, Semi? poker face. See the moon. Nerozpíváme. Hej, Semi. Zpíváme, počkej. Oh my god. Jaká hra, vole? Čuráci. 13. Byl asi Mama. Island. Russian. Když nespíváte? Jaká hra? 13. Heslo. 13. ASD. Král. Jsem mluvil s tím Chasem, vole. To co povídal. Tak, vole, tam byli celý tým, ne? Tak si na mě smysli, vole, ale pohoda. A co říkali? Prý jako, že Slováci, že jsme jim to mohli aspoň říct, ne? Říkal, No. no ale já jsem si to všiml prostě na konci zápasu. No. Oni, no, že jsme stejně špatňáci, ne? Ale pak byli v pohodě už. To dvakrát nás Říkám. porazili 21-19 a my jsme špatňáci, vole. Říkám, no, vole, to. A já že říkám, že z toho mám prdel, ne, vole. No. A oni, že jo, že to teda berou v pohodě, že příště už. A tím to aspoň řeknem, říkám, no, jasně. Neříkej. Jasně, že to jim neřeknu, vole, no, tak to máš fuk. no. Hej, upněte to někam, já to pustím zítra ve škole, jak jsme si povídali. Hej, ale Neplay. upněte to nás, to taky stáhnu, já to dám na Facebook, vole. Já taky. Jaký mám dementy v týmu, vole. Creeply, vole, vy jste creeply, vole. Hej Takový- jo, Takový Páňo. kriply, vole. upně to někam. No ještě si chvíli povídejte. Už ne. Tam to upněte, jak jsme zpívali. Jdem hrát, blbci, já musím jít za chvíli. Rup. Král. Máš ty na hlas, vole. Hej, ale už dobrý, vole. A je A masakra. počkej, mi říká, že mě hrabe, vole. Se tam Mě hrabe, vole, mě hrabe. Hej. Na toho říkám, byla, vole. Demence, kdo to Jste si tam táhli za koule, ne, ty vole? Semeno, klid, semeno! Semeno, vem si prášky. Oj, Co? Hej, co je vám, vole? Jste nějaký zfetovaný. Jste nějaký nakažený všichni, vole. Hej, fo. Stranger musí jít spinka. Stranger je malý dítě, vole. já si pouštím ještě písničku, vole. Na knajpí můžeš mít. Fo, Pastelko, nebo tě pastelko. okrouhám, vole, nepřeblafnu. Stranger musí spinkat. Ne, asi vole. Stranger musí dělat úkoly. Poker face. Poker face. Hej, pište to aspoň do chatu, vole. Nikdo nemusí Žerte. nevědět, že jsme takový kokoti, vole. Protože všichni už ví. Hej, jaký čurák hází ty, vole, ty flash, já nic nevidím už 2 hodiny, vole. Lak, ty vole. F jsem vymrdanej, vole. Já říkám, že ho nemám rád, vole, a vy s ním chcete hrát. Ty vole, byste chtěli hrát vinulky. Jsou lepší jak
Zada. Ty jsi špatnej. Ty jsi špatněj. Nolo, Nice, ounet. vole, nice. Nebyl. Pičona. Kretej, tak kdo to chce dostat první, vole. Tak určitě. Tak Jo, jo, jo. určitě. Asi Hej, kdo je tak, tady no. pán? Kdo je pán? Life Já. off. Kdo je tady gay? Dave je gay. Který kreten dal backlog, vole, který kreten? Stranger. Semeno. Stranger, vole, ty kreténe. Ty debile se podívej do víc, to dá semeno, ty nejhřebíla. Negřebílá, vole. To říkej doma babičce. Nekřebíla. Hej, chovej se jako běloch a ne jako indián v jeskyni, ty zmrde. Dělejte vy, rage.